To je také na hovno. Jo no. Počkej, stopně, ty jsi sem. Pojď sem. Ty slyšíš? Dělej, co slyšíš? Počkej, tady. Já to nastavím. Počkej, stopněte si. No, dělej. Evo. Usmět. A pusta nebude? No, s pusou to fotíme. More, dělej, tvoje holka, nemáš si to ještě. Pusou, dělej, na líčko, ne, to to dáš sem, more, piče, ty debil. co děláš, more, za chvíli jde domů, dej něco na památku, ne? Ukážeš to ty koňáre. More, pozíkaj, jo, pustu. To nejde vidět, počkej. Přijmi záběr a kamera scéna a Kolik se kameruje? 45 sekund. Tohle bude na YouTube. Přijít to uvidí celý svět. Evičku, jak tady přijde. Když se načítám, to máte soukromí. Když to třeba pomoct, řekni. Hej, Bobě. Čau, co máte? Dobrý koláky, dobrý, jak jsi? Teď si budu líbat já, jo? A já nemám ský. Bobby. Co? Chcete si líbat?